Ahoj přátelé, já vás strašně zdravím, máme tady otázky a odpovědi, tak nebudeme to dále zdržovat. Kristý, doufám, jsi připravená, máme tady další otázku. No a teďko nevím, jakou vybrat, ale asi začneme touhletou. Tady se nás jedna naše sledovatelka ptá, že nikdy nebyli u nás v útulku, že byli vždycky jenom ve Strašecí, mají i ze Strašeckého depozita vlastně kočičku, koťátko. A ptá se nás, že útulek jí přijde jako hrozně velký dům. Tak třeba, Kristý, můžeš nám říct, jak velký dům vlastně máte, kolik máte místností, jestli takhle se to dá vlastně odpovědět. A tady je ještě to je strašně roztomilý. Teta Kristýnka tam s kočičkami bydlí, že po večerech sedí u počítače s klíkem a spol. Tady sledovatelka říká, že je to hloupá otázka. Já si nemyslím, že je to hloupá otázka, protože není hloupých otázek, je jenom pouze hloupých odpovědí. Takže se určitě nebojte nám ty otázky pokládat, ať jsou jakýkoliv. My vám na ně strašně rádi odpovíme. Takže Kristý, sedíš po večerech opravdu doma se svým klíčkem na klíně a jinými kočičkami, nebo máte ještě někde jiný dům, byt, kam chodíte a za kočičkama pouze docházíte? Člobrdíci, přátelé, díky moc, že nás sledujete, je to strašně fajn a my se těšíme na další vaše otázky. Mějte se hezky, ahoj. Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás ze srdíčkového útulka, nevím, kde mě nejlépe uvidíte. Tady nám blokuje, ale nám to tak vyhovuje. Přátelé, stoleček nechám takhle, jak je, připravený pro šakálka. A jedeme na otázky a odpovědi, na které se ptáte. Nevím, jestli vidíte tady kamaráda Tygříčka, Tygří, pojď. A Irenka se ptá, protože se ptáte vy. A ptá se, jestli tady v tomhle domečku bydlíme. Ptá se paní, která má kočičky z depozita, byla v depozitu, nebyla na základně útulku. A ptá se vlastně, že se jí zdá, že máme velký dům, jestli bydlíme v útulku a tak dále. A já na to odpovídám teď Jirence a tazatelům našim milovaným. Takže v útulečku bydlíme, máme soukromý útulek, který ale musí splňovat všechny kritéria, to znamená zastřešený veterinární správou a tak dále, ale vybudovali jsme si ho ve vlastním domě. A má to obrovské výhody, přátelé, jo? Obrovské výhody, protože já si nedovedu, abych řekla pravdu, představit, že nedovedu si představit, že bychom jakoby nebyli tady s těma kočičkama pořád, protože my tady máme karanténu, my tady máme hospitalizaci a vy musíte běhat kolem těch kočiček i v noci, takže mě to naplňuje, nám to vyhovuje a je to prostě prima, protože nejde prostě od těch kočiček odejít jako takových, takže ne, nedocházíme nikam, nemáme zvlášť bydleníčko, bydlíme tady, spíme v pokoji, kde žijí kočičky, zkrátka dobře, když se něco někde šustne, když vidíme, že něco někde je, tak můžeme okamžitě zareagovat. Takže ano, bydlíme tady v útulečku. A co se týká velikosti domečku, tak je to takový klasický rodinný dům. Není to vůbec nějaká obří, jakoby, obří stavba, to ne, ale normálně standardní domeček, kde prostě pro jednu rodinu, kdyby jsme byli kočičky, tak jedna rodina úplně krásně ten domeček jakoby může využít, aby měla dostatek místa. Jo, není to nic obrovského, nic velkého a zároveň to není žádný malinký domeček, zkrátka dobře. A pozor, videa, fotografie zvětšují jak vlastně velikost těch kočiček, tak i prostory vypadají větší, jo, takže může vám to připadat, že ten dům je obrovský právě z toho důvodu. Klasický dům. Co bych tam ještě doplnila? To je taková zajímavá otázečka. Určitě, když pomine covidová situace, tak budeme i rádi, když se k nám přijedete podívat. Vy, kteří se zajímáte o to, jak to tady je u nás, jak to tady vypadá. No a je to velké štěstí mít vlastně všechno při ruce, jo? Protože já si fakt nedovedu představit, že bych někam dojížděl. Nejde to. Sice samozřejmě ano, třeba kliniku, kterou my využíváme, tak tam jsou služby i v noci a oni se tam střídají a tak dál, ale mě baví, naplňuje i to, že vlastně okamžitě můžete zareagovat, že nějaký obrovský pacient
tak můžete u toho pacienta, kolikrát i spím v pokoji, když nějaká kočička jakoby se mi nepozdává, anebo na karanténě, jo, no, u nějakého marona pacoše, kterého hlídám, abych nebudila celý barák a nepřebíhala. Vůbec mi to nevadí, že se pohybuju jako po baráku nebo v nějaké té skupině spím, jsem s tím naprosto jakoby vyrovnaná a v pohodě. A tak to zkrátka je, nevím, co by se tam dalo ještě doplnit. Jo, já řeknu jenom to, že my, když jsme se sem stěhovali, to byl velice starý dům, jeden z nejstarších domů tady ve Vrbičanech, protože nám ta číselná řada na ulici třeba nenavazuje. My jsme 18, vedle nás je nějaká 50 něco a 70 něco a číslovalo se to podle stáří domu, jo, což je velice zajímavé a opravdu tenhle ten domeček, třeba víte co, tam, kde je hlavní karanténa, to byl bývalý chlív, dovedete si to představit, jak ten pokrok a progres šel, prostě jak je to úžasný. A hlavně, když my jsme se tady do toho domu přestěhovali, tak vůbec nikdo netušil, že budeme mít útulek, ale k tomu se dostaneme v nějaké jiné otázce. Jo? Vůbec jsme netušili, že útulek budeme mít, i když jsme to někde měli napsaný, že ten útuleček bude. A ještě bych řekla, že třeba tady, kde je veterinární vyšetřovna, tak tady byla teráska. Strejdo Míšu, můžeš, strejda Míša půjde vyčurat novýho pacienta. A byla tady teráska, jo? A teďka budu zrovna mluvit o tobě a chválit tě. To nemusíš. Strejdo Míšu, musím, jo? To bylo taková jako náhodička, to nebyl zase moc ten strejda Míša jako důležitý. Ale opravdu, co se týkalo práce, ať to byla veterinární vyšetřovna, ať to byly ty pokoje, které se dávaly postupně dohromady, ať to je karanténa, anebo ten přístaveček dole, jo? Předtím, když jste šli k nám, tak do těch hlavních dveří jste šli zvenku. Teď jdete přes takovou chodbičku, kde se nechávají boty a tak dál, kde se zujete a necháte si obuv. To tady nebylo, to všechno na tom se podílel útulkový strejda Michal a jsem tam nějaký pomocníček, který nám s tím pomohl. Jo? Ten dům vypadá úplně jinak, jak vypadal, když jsme se sem stěhovali a všechno se postupně jakoby předělávalo a předělávalo a to i venku. Tam, kde jsou venku, když vyjdete zase z té chodbičky, tak je tam zastřešení pro pejsky a na krámeček, když běží bazárky a venku je postavený takový, jako by dříve jsme měli stán, ten se časem rozpadl, tak je tam taková stavbička pevná, kde zkrátka dobře vlastně má bazárkoviny a tak dál, takže takové práce tady stejně rychlá. Stejně mi rychlá zpráva, než mi utečeš. Co kocourek? Dobrý. Lehce plný? Nemám načul, mám pod sebou, zajímavé. No dobrá, jedeme dál, takže opravdu na webu srdíčkovém www.srdcemprokocky.cz naleznete celou historii, jak to leželo, běželo, jak jsme začínali, jaký to prostě mělo všechno. A my na ty doby, jako se na tu různou dobu vzpomínáme, jako neskutečným způsobem, protože i tam, kde je sklad, tak tam byla garáž, jo, zatím ten chlív, jo, neskutečně byly železný vrata, to se všechno předělávalo, upravovalo, opravovalo, pokoje se předělávaly, zpevňovala se zeď, v pokoji Maxička byly křivý zdi, tam se to trošku jakoby vyrovnávalo. Podlahy se dělaly, sklad dole vykachličkovaný, jo, to tam vůbec nebylo v tom skladu, nebylo to tam. Je to neskutečný změn, co se tady za ta léta jakoby udělalo práce, vykonalo na tom, aby ten útulek byl útulkem, jaký je v tuhle chvíli. A samozřejmě chceme to pro ty kočičky jakoby všechno tak, aby to bylo pro ně nejlepší a budovat dál nebo vylepšovat dál, jo. Ale ta historie tam je, můžete se na ní podívat a jsme šťastní, že jsme tady. Někomu něco je, můžete hned zareagovat, hned řešit, je to úžasný. No a teta Irenka mě tam dostala tím, že není hloupých otázek, jenom hloupých odpovědí. Tak doufám, že to budete brát jako plnohodnotnou odpověď a ne hloupou. Tak, takže takovýhle. A snad je to všechno. Krásná otázka. Ptejte se dál. Jo, a já dnes jsem se oblékla do bazárkového trička. Američan z Vrbičan se s vámi loučí. Utulkováte ta Kristýna. Zdravím Irenku a zdravím vás všechny a máme vás rádi a budeme vám takhle odpovídat na otázky. Ptejte se.